Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu Studia Svobodného přístavu. Dnes bych s vámi chtěl mluvit o něčem, co je v momentální době bohužel docela aktuální, a to je způsob, jakým se velké technologické firmy, zejména vlastníci sociálních sítí, chovají ke svému obsahu, který tam uživatelé zveřejňují. Konkrétně asi tak nejvíc skloňovaná kauza v posledních dnech je smazání twitterového účtu prezidenta Trumpa a následně jeho pokus o přechodu na jinou platformu Parler, ze které potom ve výsledku, která byla potom ve výsledku těmi technologickými giganty potlačena, byla vyhozena z jejich storů. Následně se jim snaží blokovat nějaké servery a podobně. Tohle je samozřejmě nějaký společenský problém a já bych začal zejména tím, co mi přijde, proč mi připadá vlastně hloupé tohleto chování, proč mi připadá hloupé chování sociálních sítí, když se snaží potlačit nějaký názor, respektive ve výsledku nebezpečné. Jedná se o to, že pokud se budeme snažit lidi s nějakými názory umlčovat, tak ti lidé ze společnosti stejně nezmizí a ty názory také nezmizí. Jenom se budou radikalizovat, bude vznikat prostě nějaký tlak a ta společnost bude daleko víc rozpolcená a v zásadě nikdo nebude ochoten k nějakému smířlivému řešení. Vlastně tím vytváříme nějakou jako v uvozovkách válku v té společnosti, kdy se snažíme nějaký názor prostě vyloučit. Já si myslím, že něco takového je strašně špatně, protože v momentě, kdy nějaká značná část společnosti, a to je fakt nezanedbatelná část společnosti, zastává nějaký názor, tak myslím si, že, a vlastně i když je to nějaká menšina, i když je těch lidí málo, myslím si, že to, co bychom měli dělat, je vést dialog. To je to, o co se snažíme vlastně i tady ve Svobodném přístavu. A jedná se podle mě o jediný způsob, jak si ti lidi můžou porozumět, jak si můžou nějakým způsobem víc vstříc třeba. A vlastně pochopení názorů a postojů té druhé strany je podle mě strašně zásadní. Protože v momentě, kdy se to neděje a kdy ty strany nevedou dialog, tak se začínají demonizovat, svět se polarizuje do takového toho my a oni, což samozřejmě je takový základní postoj etatistů a nachází a ve výsledku potom, když se to žádným způsobem nemírní, to povede k násilí, což už můžeme vidět ve Spojených státech. Můžeme to vidět z obou stran, z obou těch táborů, kdy prostě před nějakou dobou tam byly obrovské vlny rabování, teď zase tam se obsazoval kongres a podobně. A já chápu, že někdo stojí na jedné z těch stran té barikády a myslí si například, že prezident Trump je zlo. Já si to osobně myslím taky, že Trump je zlo, ale myslím si, že i ty marxisti jsou zlo, jo? Takže já nejsem v tomhletom sporu vlastně na žádné straně, protože podle mě obě dvě ty skupiny jsou strašně špatné a v podstatě páchají celou spoustu škod, jo. Když se jako podívám na republikány a demokraty, tak prostě jako samozřejmě Trump a republikáni, jako Trump zejména mi přijde hroznej. Oproti tomu, když se zase podívám na jako demokratickou stranu, tak tam je celá řada lidí, kteří se zcela nepokrytě hlásí k marxismu, což je vlastně ještě horší, jo, takže ono potom těžko z tohoto něco vybírat. Každopádně, když je někdo na nějaké této straně, prostě já nevím, třeba to bude Twitter nebo Facebook, nebo prostě když nějací lidé, kteří vlastně můžou ovládat nějakou sociální síť, jsou na nějaké straně toho konfliktu a snaží se do toho konfliktu zapojit, tak bych to chápal, kdyby se snažili zapojit třeba do nějakého dialogu, do nějaké debaty a podobně. Ale pokud se snaží do toho konfliktu zapojit tím způsobem, že nějakou z těch stran se snaží umlčet, tak to podle mě rozhodně, zaprvé si tím podle mě nějak zvlášť nepomohou, jako mohou třeba vyhrát nějaké jedny volby nebo něco takového, ale myslím si, že ve výsledku si tím mnohem víc uškodí, protože jako samozřejmě ta váha, která jde proti něm těch lidí, kterých je tam strašně moc, to jsou prostě jako desítky milionů lidí, tak ti prostě nezmizí, ti lidi v té společnosti budou pořád a pokud se budeme snažit je z té společnosti nějakým způsobem vytlačovat ten jejich názor a budeme se snažit je vyloučit ze společenské debaty, tak si myslím, že to nemůže nikdy vést k ničemu dobrému. A i když jako
v nějakou chvíli to může vést k dočasnému třeba vítězství té jedné strany, tak ve výsledku na tom potom ztratí všichni. Jo. Tak čili jako potom to může dojít i fakt k nějaké občanské válce a tak dále, což samozřejmě snad nikdo soudný a rozumný nechce. Každá ta strana je strašně přesvědčená o tom, že ona potřebuje vyhrát, ale pak je samozřejmě otázka, za jakou cenu. A já osobně tenhle ten názor vlastně zastávám už dlouhodobě, proto třeba na svých stránkách dávám velký prostor odpůrcům anarchokapitalismu, kterým jako nemažu komentáře, i když jsou to jako vyložení trolové, ale tam prostě jako je tam celá spousta trolů. A vedu o tom i diskuzi potom jako se svými jako kolegy, s různými autory, kteří tam píšou a které ty trolové jako obtěžují. Ale já si myslím, že je prostě důležité neutínat nějaký názor, byť ho můžeme považovat třeba za trolling nebo za nějakou hrůzu, katastrofu a tak dále, tak si myslím, že je opravdu důležité ty názory neutínat a nesnažit se umlčet prostě proto, že ať má pravdu kdokoliv. Když já si myslím, že mám v nějakém sporu pravdu, tak to poslední, co chci, je, aby moji odpůrci se mnou nemluvili. To poslední, co chci, je, aby se moji odpůrci nemohli vyjádřit, protože v momentě, kdy se nemůžou vyjádřit, tak já na to ani nemůžu znést ten protiargument a nemám žádnou šanci je přesvědčit. Proto si myslím, že dialog je něco jako naprosto klíčového pro mírovou společnost. Je to důležité proto, abychom byli vlastně v kontaktu i s těmi názorovými oponenty. Já se tady o to snažím, zvu si sem do tohoto křesla vlastně i socialisty, zvu si sem komunisty, zvu si sem marxisty. Prostě zvu sem celou řadu lidí, s kterými vlastně nesouhlasím proto, že je tady chci vidět jako lidi a ne jako nějaké stvůry. A chci, abyste i vy, vážení diváci, viděli tímhle způsobem. Prostě co je to za lidi, co je to zač, kdo jsou. Protože si myslím, a je důležité, abychom znali doopravdy jejich názory, abychom je nestroumenovali, protože k tomu máme všichni jako obrovské sklony. Když se prostě podívám na libertariánské diskuze, tak strašně často jsou tam ty názory oponentů stroumenované. A samozřejmě naopak taky libertariánské názory jsou stroumenované jako zase socialisty. Že místo toho, aby se potom vlastně vedl ten dialog mezi těma dvěma stranama, které spolu nesouhlasí, tak místo toho se potom vlastně nevede ani dialog. Místo toho se potom zesměšňují argumenty druhé strany, které se pak snadno vyvracejí, což je samozřejmě chybné. Což znamená, že jednání jako prostě Twitteru, který smazal Trumpa, považuji za velice nešťastné a nemoudré a myslím si, že to ve výsledku nemůže potom nikomu pomoct. A to v krátkodobém horizontu je jasné, jak to poškozuje Trumpa a jeho příznivce, ale v dlouhodobém horizontu to podle mě poškodí úplně všechny. Jo, takže rozhodně nejsem zastánce toho, aby byl kdokoliv umlčován, nebo aby se kdokoliv snažil o umlčování, a já sám prostě to, co můžu, byť samozřejmě jako jsem naprosto jako malý hráč ve světě nějakých informací, protože jako počet lidí, který mě sleduje, je celkem malý, jsou to nějaké tisíce až desetitisíce lidí, kteří se na mě koukají, nebo desetitisíce, někdy až ta tisíce lidí, co mě čtou, ale je to celkem zanedbatelné, nicméně v tomhle se snažím prostě jít příkladem, protože to je všechno, co zmůžu, a prostě nezakazovat opačné názory a nevylučovat z diskuse lidi, kteří se mnou nesouhlasí, a to i když to dělají způsobem, který je pro mě naprosto nepochopitelný. Ať už je prostě útočný, agresivní, bez argumentů, ať už jsou to prostě jenom nějaké pocity, které jsou třeba často velmi negativní, a i když ten člověk zcela zjevně nemá zájem o nějakou debatu nebo dialog, tak se snažím stejně ho nevylučovat, protože si myslím, že to je vždycky krok špatným směrem. Na druhou stranu, a samozřejmě potom tohle to se týká i různých platform, které máme v České republice, vys prostě nějací elfové a takový ti osvětlovači fake news, jo, jako vyvratitelé fake news a podobně. Tohle jsou zase lidi, kteří se snaží zase prostě nějaké nepohodlné názory z té společenské debaty jako vyčlenit, aby tam nezaznívaly. A to já si myslím, že jako strašně špatně, protože si myslím, že všechny názory, i ty úplně hloupé názory, mají zaznívat, protože tady v té společnosti jsou, lidi tomu věří, tak je potom důležitý s nima nějakým způsobem vést dialog a bavit se s nima o tom. A i když můžeme jako stokrát říct, ale ty lidé nechtějí slyšet nic jiného, oni se chtějí jenom uzavírat v těch svých bublinách. No třeba někteří jo, ale někteří taky ne. A je to taková jako rezignace, je to rezignace na snahu
dělat to líp. Prostě já vidím, že spousta lidí se snaží, jako chce jenom být ve svých bublinách a nechce vidět nic jiného, ale tak to potom poukazuje spíš na můj nedostatek, že pro ně nejsem tak zajímavý jako ta jejich bublina, že nejsem svůj obsah schopen předat způsobem, který by pro ně byl atraktivní. A já tohle to vnímám jako výzvu. Jo, tohle je prostě strašně zásadní. Jako spousta lidí, kteří mají nějaký názor, tak když ho ostatní jako nepřijímají, tak začnou hledat chyby v těch ostatních a začnou hledat, že jsou hloupí, že jsou neinteligentní, že jsou nevzdělaní, že jsou prostě dogmatičtí, že jsou to fanatici a tak podobně. Místo toho, aby se podívali sami na sebe a zvážili, jestli nedokáží třeba zlepšit ten způsob, zlepšit ten svůj projev, zlepšit to, co předávají druhé straně, tak aby pro tu druhou stranu byly také atraktivní. Což samozřejmě ono je to strašně těžké, ale jako rozhodně to není nemožné, což znamená, že si myslím, že bychom měli všichni hledat způsoby, jak předávat svůj pohled na svět a svoje myšlenky a svoje argumenty, ke kterým dojdeme, těm ostatním, kteří to vidí jinak, takovým způsobem, aby to pro ně bylo pochopitelné a stravitelné a abychom se domluvili, abychom hledali nějakou společnou řeč, protože to je základ nějakého mírového a míromilovného soužití, protože vlastně to, co dělají státy a to, na čem funguje demokracie, je to, že prostě většina si něco odhlasuje a potom ta menšina se musí podřídit a je k tomu donucena silou. A já nechci nikoho nutit silou, já chci těm lidem mírumilovně vysvětlovat to, co považuji za podstatné a chci jim ukázat, že to je správné, třeba chci jim ukázat, že to, co jim říkám, je pravda, a nebo chci taky pochopit, že se mýlím, jako během toho procesu se mi kolikrát stane, že se snažím někoho přesvědčit o svojí pravdě a ten člověk mi poukáže na nějakou chybu, které jsem se dopustil, a já ve výsledku z toho jako reviduju svůj názor. A oba dva ty výsledky jsou naprosto super a já beru jako skvělý výsledek, pokud mě se povede někoho přesvědčit, a beru jako skvělý výsledek, pokud se mu povede přesvědčit mě. To, co vnímám jako špatný výsledek, je, když se někdo rozhodne, že prostě má pravdu a ta pravda musí být všem jako násilím vnucena. Samozřejmě k tomuhletomu procesu on už nepotřebuje dialog a on už ani nepotřebuje, aby se ta druhá strana nějak vyjadřovala. On potřebuje hlavně sílu a v důsledku té síly jako spacifikuje tu druhou stranu a nedá jí prostor a prostě donutí žít a jednat tak, jak on potřebuje, což ale si myslím, že může nějakým způsobem třeba krátkodobě fungovat, ale z dlouhodobého hlediska to za prvé fungovat podle mě nebude a za druhé to bude jako vždycky generovat nějaké bezpráví a bude to generovat jako špatné věci. A je to podle mě rezignace na ten druhý způsob, který je sice dlouhodobý, který trvá díl, který stojí mnohem víc práce, ale je to jako podívat se nějakým způsobem sám na sebe a říct si, dobře, co dělám špatně, jak to můžu dělat líp, jakým způsobem můžu jako tu druhou stranu třeba lépe zaujmout, jakým způsobem je mohu přesvědčit, protože tohle to potom k něčemu vede a to vede k nějakému míru, oproti tomu to, že se snažím někoho potlačit a k něčemu násilím donutit, potom ve výsledku povede k nějakému konfliktu nebo dokonce válce. A přesně proto, co jsem tady teď řekl, a přesně proto, proč nesouhlasím s Twitterem a Facebookem a s velkými technologickými giganty, kteří se snaží svůj názor prosadit prostě nějakým způsobem, takže ty lidi umlčujou, tak z úplně stejných důvodů nesouhlasím s lidmi, kteří volají po regulaci těchto technologických gigantů. Přesně z těchto důvodů nepodepíšu. Přesně z důvodů, proč prostě odmítám, proč se mi nelíbí jednání elfů a proč se mi nelíbí, že Twitter smazal Trumpa, tak z úplně stejného důvodu nechci podepsat petici Dana Vávry a dalších, kteří vytvořili petici právě za regulaci sociálních sítí, aby nesměli lidem prostě mazat obsah, aby nesměli mazat a blokovat účty, aby se tam všichni mohli projevovat, jak chtějí. A ačkoliv jako na první pohled to vypadá, že tihle lidi se snaží vlastně o opak, tak já se obávám, že oni se snaží vlastně o to samý. Oni se snaží nějakým způsobem násilím prosadit svoji vůli skrz legislativu, skrz stát a snaží se donutit ty technologické giganty k tomu, aby zase fungovali tak, jak oni chtějí, místo toho, aby vedli nějaký rozumný dialog a snažili se dělat něco mírumilovně. A já teď samozřejmě nemyslím, že by se dal vést nějaký rozumný mírumilovný dialog s Googlem nebo s Twitterem nebo s Facebookem, to vůbec ne. Já za chvilku vysvětlím, o čem mluvím.
jsou tady obrovské platformy, které mi poskytují, řekněme, dosah. Je tady nějaký Twitter, je tady nějaký Facebook, jsou tady další sociální sítě, je tady prostě jako Google samozřejmě a tak dále. Jako teď se díváte pravděpodobně možná na YouTube, což je taky vlastně server Google. A tyhle obrovské platformy mi nějakým způsobem půjčují svůj dosah za jimi stanovených podmínek. Tohle je strašně důležitý si uvědomit. Tihle technologičtí giganti mi poskytují jejich technologii a jejich servery a jejich databáze a jejich majetek, tak, abych já si mohl zvýšit svůj dosah a mohl oslovit víc lidí, což je naprosto v pořádku, ale je důležité si uvědomit, že tohle není moje právo a není jejich povinnost to dělat. Jsme dvě strany, oni jsou samozřejmě mnohem větší strana než já, ale jsme dvě strany, oni dali nějaké podmínky, za kterých já smím prostě jako šířit svoje myšlenky skrze jejich kanály. A já těch jejich služeb můžu a nemusím využít. Jo? Nikdo mě nenutil si založit účet na Facebooku, nikdo mi nenutil mít Google účet, nikdo mi nenutil mít Twitter účet, nikdo mě k něčemu takovému nenutil. A já tam ty účty mám, protože tyhle ty firmy mi poskytují možnost, jak zvýšit svůj dosah k lidem, ke kterým bych se bez nich nedostal. A ty účty tam mám dle jejich pravidel, ty účty tam mám dle jejich smluvních podmínek, s kterými jsem souhlasil tím, že jsem si tam ten účet založil. A samozřejmě v těch smluvních podmínkách je i to, že mi ten účet můžou smazat nebo zablokovat, pokud budu dělat něco, co se jim nelíbí. Jo, teď nedávno zrovna Google dal vlastně do svých podmínek věc, která je, že může smazat účet, u kterých jim přijde, že jim ekonomicky nedává smysl. Takže například, když bude na Google nějaký účet, který bude způsobovat to, že jim budou odcházet třeba nějaký sponzoři, nebo bude způsobovat to, že lidi tam odsaď budou odcházet, nebo prostě něco takového, takže ho můžou jako vypnout. A je to prostě jejich biznis, je to jejich věc, jak to chtějí dělat. Já osobně s jejich podmínkami a pravidly a způsoby, jak jim to dělají, do značné míry nesouhlasím, respektive já bych to rozhodně dělal jinak a ten přístup, který tam mají, mi přijde zbytečně nesvobodný, štve mě a myslím si, že je tam právě ta snaha o to umlčování těch lidí, aby ti lidi tam se prostě nemohli projevovat a aby ten jako nežádoucí názor tam prostě nebyl přítomen, což jde přesně proti tomu jako dialogu, o kterém jsem mluvil na začátku. Na druhou stranu je to jejich služba, kterou poskytujou, a je to jejich způsob toho, jak nakládají prostě se svým majetkem. A úplně stejně, jako já si nemůžu, úplně stejně, jako si myslím, že je škodlivý, abych prostě řekl, hele, na mých stránkách smí diskutovat jenom ten, kdo prostě bude to dělat tak, jak mně se to líbí a všechny ostatní zabenuju. Úplně stejně, jako mi přijde škodlivý, že Twitter řekne, hele, na naší platformě může jako vystupovat jenom ten, kdo nebude politicky nám příliš vadit, nebo kdo se nám nějakým způsobem nesprotiví, a když to bude Trump, tak ho klidně smažem. Tohle jsou věci, které se mi nelíbí. Ale úplně stejně, z úplně stejných důvodů se mi nelíbí přístup, sociální síť smí provozovat jenom ten, komu to nějak povolíme a kdo to bude dělat takovým způsobem, jakým někdo uzná za vhodné. A teď už jestli nějaký stát, nebo jestli jako Dan Vávra, nebo nějaký autoři nějaké petice. Prostě tohle je podle mě úplně jako stejný přístup, jenom na jiné úrovni. Jo? Jedna ta úroveň je, budu z diskuse vylučovat toho, kdo má takové názory, které se mi nelíbí. A to je jako jeden level, který považuji za chybný. A druhý level, který považuji za chybný, je, budu jako z existence vylučovat ty platformy, které mají pravidla takový, který se mi nelíbí. Tohle je podle mě úplně špatně. Jo? Tohle je ještě možná horší než to první, protože, a k tomu se teď dostanu, jak už jsem říkal, mít účet u nějaký firmy přece není moje právo a není povinnost té firmy, aby mi dávala nějaký benefity přece. Ta firma má nějaký svůj business model, ta firma má nějaký svůj jako nějaký svůj způsob, jak dělá svůj biznis, který já můžu považovat za tisíckrát jako špatný a v mnoha ohledech jako považuji ho za možná jako stále horší a horší, ale přece
oni to nějakým způsobem dělají a já nejsem nucen se toho vůbec účastnit. A oni by neměli být nuceni mi poskytovat službu, pokud mi ji poskytovat nechtějí, ať už z jakýhokoliv důvodu. Jo? A tohle to je, myslím, naprosto jako základní fundament svobody a to, že úplně stejně, jako každý může mít názor, jaký chce, tak úplně stejně každá jako firma může poskytovat služby tomu, komu chce a za takových podmínek, za jaký se jí to hodí. A myslím si, že by tady neměla být nějaká vláda lůzy, že se jako násilím dotlačíme tyhle ty platformy k tomu, aby měli taková pravidla, jaká se nám budou líbit. A to říkám jako člověk, kterému se ta pravidla nelíbí. Jo? A já sám to na svých stránkách a na svých webech dělám úplně jinak. Jo? Že to mám naopak ten velký přístup k té svobodě. A přijde mi jeden naprosto jako zásadní nepochopení věci, když různí lidi, jako je Dan Vávra, Bratříček a podobně, s kterými jste tady viděli ty diskuze, říkají, že vlastně tyhle ty velké platformy berou svobodu slova a projevu tomu, komu tam mažou ty příspěvky a blokují ty účty. Já si tohle to ale vážně nemyslím a je to podle mě úplně nepochopení toho, co je svoboda slova a svoboda projevu. Přece když mi Facebook zablokuje účet, tak mi přece nebere svobodu i nadále projevovat svůj názor. Pouze mi blokuje ten svůj kanál, protože Facebook nechce, aby jeho kanál sloužil k propagování mýho názoru. Což ale přece není omezení mojí svobody projevu. Protože já se můžu i nadále svobodně projevovat. Oni mě nezavřou. Já můžu mít nadále svůj web, na který si můžu psát, co chci. Můžu chodit na ostatní sociální sítě, můžu chodit prostě jako všude možně po internetu a můžu tam psát svoje názory. Můžu svoje názory říkat veřejně, můžu svoje názory říkat prostě někde venku. Můžu si pořádat konference, psát knížky. Je prostě jako milion dalších kanálů, na kterých já můžu projevovat svůj názor. Sociální sítě fakt jako nejsou celý svět. Je to jako naprosto zásadní informační kanál. Je to naprosto jako zásadní v moderní době způsob šíření informace, ale jako zdaleka není jediný. A tím, že já přijdu o účet na Facebooku, nebo tím, že mi Google zablokuje účet a tak dále, tak já přece nestratím možnost se projevovat tak, jak se projevovat chci. Jenom oni mi řeknou, že nechtějí ten jejich kanál prostě mi poskytovat k šíření toho typu obsahu, který já poskytuju, ať už z jakýhokoliv důvodu, a je to jejich věc. A úplně stejně, jako já nemusím přece dávat nikomu prostor tady v tom studiu. A je na mojí volbě, kdo se posadí tady vedle mě do toho křesla. A přece nikdo za mnou nemůže přijít a chtít po mně, abych mu dal tady možnost se projevit, nebo chtít to každý může, ale přece nemůže mě nutit k tomu, abych mu tady dal prostor. Stejně tak, když prostě pořádáme konferenci, tak jako Svobodný přístav vybereme, jaký lidi chceme na tu konferenci zvát. Mimochodem, konference bude 22. května, to tady ještě řeknu na konci, přesunul se její termín kvůli covidu. Tak přece Svobodný přístav vybere, kdo bude na té konferenci mluvit. A přece neexistuje žádný právo mluvit na naší konferenci. A úplně stejně, a stejně tak, jako když napíšu knížku, tak přece já v té knížce nemusím dávat prostor nikomu, komu ho dávat nechci. A teď já přece neomezuju svobodu slova nikoho, když ho nepozvu do tohoto křesla. Já neomezuju svobodu slova nikoho, když ho nezmíním ve své knize. Já neomezuju ničí svobodu slova tím, že mu nedám slot k přednášce na mojí konferenci. Nic z toho není omezení ničí svobody slova. A když půjdu o krok dál, já neomezuju ničí svobodu slova tím, že bych mu třeba zablokoval účet na mých stránkách. Nedělám to, ale ničí svobodu slova tím neomezím, kdybych to udělal. Stejně tak neomezím ničí svobodu slova tím, že mu smažu komentář pod svým článkem. Já mu nijak nebráním se projevovat, kde chce a jak chce, jenom já říkám, že mu k tomu nebudu poskytovat svůj informační kanál, protože já jsem ten kanál vybudoval, já jsem do něj dal nějakou svoji energii, já jsem do něj dal nějaké prostě svoje zdroje, já ten kanál využívám a platí tam moje pravidla a pokud se rozhodnu někomu tam smazat komentář, tak tohle není omezení svobody slova toho člověka. Tím prostě jenom ukazuju, jakým způsobem bude moje platforma fungovat. A úplně totéž platí pro ten Facebook a pro ten Google, kdy oni, když tam někomu smažou komentář nebo zablokují účet, tak taky neútočí na jeho svobodu slova, protože
je jejich věc, jaká pravidla tam udělají. Čím se dostávám k tomu, že svoboda slova vážně neznamená to, že si můžu říkat cokoliv, kdekoliv. Svoboda slova znamená to, že si každý může na své platformě určit libovolná pravidla, podle kterých ta platforma bude fungovat. Jediný, kdo skutečně omezuje svobodu slova, je stát. Protože bez ohledu na to, na jaké platformě já řeknu nějaký názor, který je považován státem za ten jako nepatřičný, za ten ilegální, tak mě může zavřít. A to je skutečné omezení svobody slova, protože ten stát se postará fakt o to, abych nemohl ten projev jako nikde jako šířit. Takže já když udělám nějaký jako ilegální projev, protože tady máme nějaké zákony, které svobodu slova nějakým způsobem omezují. Debatu o tom, jestli je to dobře nebo špatně, můžeme nechat na jindy. Respektive už je tady v tomto kanálu spousta videí, kde se k tomu nějakým způsobem vyjadřuje. Nicméně, řekněme, že já bych teda udělal nějaký projev, který bude protizákonný a potom za to ve výsledku třeba můžu jít sedět nebo za to můžu mít podmínku a hlavně se stát skutečně postará o to, abych tenhle ten projev ze všech kanálů stáhnul, takže když to budu mít jako na internetu, tak mě donutí to stáhnout, nebudu to smět prostě jako publikovat a tak dále. A to je omezení svobody slova. Omezení svobody slova je to, když přijde stát a řekne mi, že prostě něco nesmím říkat. No? I na nestátních platformách, že to nesmím říkat nikde prostě, že za mnou přijde a zakáže mi určitý typ projevu a zakáže mi vyjadřovat určitý názor lhostejno kde. Oproti tomu není omezení svobody slova to, že někdo řekne, hele, měj si svůj názor, ale ne u mě, ne na mojí platformě, nevyužívej moje informační kanály k šíření toho názoru. A pozor, já neříkám, že tohle to je správně, já si myslím, že to je v zásadě dost nešťastný způsob. Jo, jakože když máme nějakou sociální síť, tak si myslím, že je hrozně nešťastný způsob tam ty lidi umlčovat, ale pozor, není to podle mě omezení jejich svobody projevu, není to omezení jejich svobody slova, protože by bylo naopak omezení svobody slova to, kdybychom nutili ty lidi jejich platformy provozovat podle pravidel, která se jim nelíbí, která jim vnutíme, která nechtějí. Takže omezení svobody projevu by bylo, kdybych já musel sem do toho křesla pozvat někoho, koho sem pozvat nechci. To by bylo omezení mojí svobody projevu. Protože můj projev, tohle studio, můj projev, můj prostě obsah, který tvořím, podléhá tomu, čemu se já rozhodnu. A to je ta moje svoboda. A do té svobody patří někoho nepozvat do tohoto křesla. A rozhodně neomezuju ničí svobodu slova tím, že tady teď vedle mě nesedí. A úplně stejně, jenom jako ve větší míře, se úplně stejné pravidlo dá aplikovat právě na ten Google a na ten Facebook a tak dále, kdy on, jako ta sociální síť, jako svoboda projevu toho vlastníka, majitele, správce té sociální sítě zahrnuje to, že si tam může kohokoliv nepozvat. A úplně stejně, jako když já si udělám prostě fórum jako zahrádkářů nebo fórum pěstitelů kytek, tak já tam budu chtít jenom názory o pěstování kytek a nebudu tam chtít třeba politický názory a nebudu tam chtít ani příspěvky o rybaření a ani nic takového, tak tím já neomezuju ničí svobodu slova, protože moje svoboda projevu je mít fórum, na kterém se bavíme o pěstování kytek. A dokonce to ani nemusí být tematicky vymezený. Ono to může být, jako do mojí svobody projevu patří i to, že si napíšu článek a budu pod něj chtít mít jenom kladný a pozitivní komentáře a jenom ti, co mě chválí. Přišlo by mi to naprosto nudný, přišlo by mi to dokonce i hloupý, nicméně bylo by to využití mý svobody projevu. A pozor, moje svoboda projevu, aby byla jako naplněná, je dokonce i to, že já na své platformě můžu libovolně cokoliv mazat, protože ta svoboda není vždycky jenom o tom, že tam ten projev bude. Ta svoboda je i o tom, že tam nějaký projev nebude. Ta svoboda je prostě o tom, že ten, kdo je vlastníkem a majitelem a správcem té platformy, tak ten si určuje, jaký bude celkový projev té platformy. Stejně jako je nějaký projev jako studia svobodného přístavu, my se nějak prezentujeme, my prostě se nějak vyjadřujeme k veřejnosti a svoboda našeho projevu je prostě i to, co, jak se neprojevujeme. A tohle to samozřejmě platí i pro všechno fóra a platí to pro sociální sítě, protože do té svobody patří i to, jak se ten člověk neprojevuje. A samozřejmě ono to naráží pak samozřejmě na to, že někteří lidé jsou z určitých komunikačních kanálů vyloučeni, ale dokud jsou jen vyloučováni z nějakých komunikačních kanálů a někdo se s nimi nechce bavit, tak to není útok na jejich svobodu projevu, protože útok na jejich svobodu projevu by to byl až ve chvíli, kdyby ti lidi byli prostě jako
totálně uzavřený, že by ten projev prostě nesměli žádným způsobem jako ostatním sdělit, že by nesměli si teda udělat ty webovky a napsat to není, že by to nesměli říct na náměstí, že by o tom nesměli napsat knihu, že by prostě nesměli udělat spoustu dalších věcí. Tak když by teda někdo se rozhodl, ty nesmíš jako tenhle ten názor nikde projevovat, tak by to, až pak by to bylo omezení svobody projevu. Přičemž je hrozně důležitý rozlišovat, že omezení svobody projevu by to bylo v momentě, kdy nutíme toho člověka, ale v případě, že by se úplně všechny platformy, jako které existují, což je jako nereálný, ale kdyby se všechny platformy, které existují, shodly na tom, že toho člověka nechtějí publikovat, tak to pořád ještě není omezení jeho svobody projevu, protože jako ta svoboda, on si může založit prostě vlastní platformu. Ta svoboda projevu je vlastně to, že si můžu já určovat na svém ten obsah, který si tam přeju mít. A teď samozřejmě určitě spousta lidí namítne, no jo, ale když někomu jako smažou účet z Facebooku, nebo když někomu zablokují Google, nebo kdyby mě zrušil jako YouTube kanál, to teď nedávno bylo urzo, co bys dělal, kdyby tě smazali z YouTube. No, samozřejmě tohle může výrazně jako toho člověka, může výrazně snížit dosah toho člověka. Ale snížit ho oproti jako tomu stavu, který on dostal napřed to zvýšení a teď o něj přijde, že jo? Takže prostě ten člověk měl nějaký dosah, on se ho potom zvýšil na základě toho, že začal používat nějaký kanál a ono ten kanál samozřejmě může přijít. A to už bylo v podmínkách užívání toho kanálu. A teď se dostávám možná jako k tomu asi hlavnímu a nejdůležitějšímu. Co já bych dělal, kdyby mi smazali YouTube kanál, no, nebo i Facebookový účet, nebo Google účet, nebo prostě cokoliv. Já pochopitelně jako o tomhle tom přemýšlím a pochopitelně už dávno mám nějaký jako záložní plán, co dělat v případě, že bych přicházel o různé účty u různých jako technologických gigantů nebo u různých sociálních sítí a podobně. Samozřejmě, že ztráta každého toho účtu by mě nějakým způsobem bolela a že ztráta každého tohohle toho účtu by pro mě znamenala nějaký problém. Na druhou stranu, jako s touhle alternativou jako počítám a nějakým způsobem se proti tomu pojišťuju. Což znamená, že mám třeba zálohovaný veškerý svůj obsah, mám svůj web, který je prostě jako můj a i když samozřejmě třeba na něj nepřijde tolik lidí, kolik přijde třeba na ten YouTube nebo podobně. Když vlastně jo, přijde tam hodně lidí, ale jsou to jako zase jiný lidi, takže spíš jako mám nějaký dosah na tom YouTube a mám nějaký dosah na svém webu a mám nějaký dosah na Facebooku a jsou to všechno jako jiný lidi, co tam chodí. Ale prostě snažím se nebejt závislý na žádném jako jednom zdroji, který by mě mohl odpojit. Typickým příkladem je, spousta z vás, jako našich podporovatelů, mě žádala o to, abychom si založili Patreon. Já si nechci zakládat Patreon, i když znám všechny jeho výhody a radši přijdu o některé příspěvky od vás, protože ten Patreon by byl další, jako další úzel, na kterém bych byl závislý. Jo? A já se snažím být závislý na co nejméně subjektech a snažím se, aby to nikdy nebyla závislost jako na jednom. Snažím se, aby i když přijdu prostě o účet někde, abych měl ještě účty jinde a potom, abych i když přijdu o účty všude, abych měl pořád ještě jako aspoň ten svůj web. A teď třeba v poslední době, už jsem to tady řešil, mnoho z vás to ví, že prostě svůj YouTube obsah chci mít ještě na nějaké jako paralelní platformě. Původně jsem přemýšlel o DTube, jenže tam neexistoval žádný automatický synchronizační tool toho YouTube kanálu a toho DTube kanálu, což by z mé strany znamenalo, že bych musel strávit spoustu času udržováním dalšího kanálu, což je něco, co dělat nechci, protože už je celkově svobodný přístav hodně jako přetížený udržováním paralelních kanálů. Teď právě realizuju přechod na síť Libry. Snad to vyjde, časem vás o tom třeba budu informovat. Každopádně by to měla být síť, kam se budou automaticky synchronizovat moje YouTube videa, což znamená, že je to zase další krok, jak se bránit proti tomu, když mi někdo smaže nebo zablokuje YouTube účet, nebo když mi tady odsud začnou odstraňovat videa, tak abych rovnou už měl připravenou jinou platformu, na který můžu pokračovat a udělat z ní vlastně jako svoji hlavní platformu. Samozřejmě nic z toho není dokonalé a všechny jako tyhle ty plány můžou různým způsobem selhat a můžou o ten dosah jako do značné míry přicházet. S tím samozřejmě počítám a nic se s tím dělat nedá. Každopádně já jsem vděčný za to, že mi někdo vůbec jako, že tady přichází ta možnost
si ten dosah vůbec tímhle tím způsobem zvyšovat, jo? Protože celá spousta lidí, a dělají to zejména socialisti, ale tady to zrovna dělají i konzervativci, jo? Že místo toho, abychom byli vděční za to, že něco máme a vážili jsme si toho a nebrali to jako samozřejmost, tak se na to začne dělat právo. Jo? Je to úplně stejný, jako socialisti místo toho, aby byli vděční, že žijou v době, kdy se dá vydělat prostě na nějaký vlastní normální bydlení, kdy jako samozřejmě člověk se musí nějak otáčet a musí nějak pracovat a musí něco jako udělat, ale jako je to možný. Je tady ta možnost mnohem líp, než byla kdy předtím. Prostě získat jako vlastní jako pohodlný bydlení jde dneska líp, než nešlo kdy v minulosti, protože v minulosti byla společnost mnohem chudší. Tak místo toho, aby za to ti socialisti byli rádi, tak se snaží udělat jako z bydlení lidský právo a snaží se, aby nějakým způsobem stát zajišťoval všem to, aby mohli někde bydlet a tak dále. Jo. Je celá řada dalších věcí, kdy místo toho, aby jsme byli jako vděční, že žijeme ve společnosti, kde můžeme něčeho dosahovat, tak se snažíme si z toho udělat nějaké lidské právo a nutit jiný lidi, aby nám to poskytovali. Já tady vidím ty konzervativce dělat vlastně to té, že místo toho, aby byli vděční, že teda žijeme ve světě, kde můžeme svůj obsah šířit k tolika lidem, ke kterým bychom ho dřív ani nedostali, protože jako já jsem vděčný, jako i když třeba nesouhlasím jako s politikou Google, tak jsem vděčný za to, že mi poskytují tady tenhle ten YouTube kanál, skrz který k vám můžu mluvit a skrz který vy slyšíte tohle, co tady říkám, protože kdyby mi to ten Google neposkytnul, tak to slyší daleko méně lidí, jo, protože já bych to zase k tolika lidem nedostal. Takže jsem rád za to, že mi to Google poskytuje. A samozřejmě jako se mi nelíbí jeho politika ve spoustě ohledech, ale chápu, že to není moje právo a že to není jeho povinnost mi to poskytovat a že mě může kdykoliv jako odříznout. A proto se připravuju na tu alternativu, že mě odřízne. Totéž se samozřejmě připravuju s facebookovým účtem, budu na svých stránkách teď zrovna jako reimplementuju jako web.urza.cz a přibudou tam nějaký nový funkce, chci prostě jako z události z Facebooku mít potom jako ještě jeden jako centrální kalendář jako událostí a tak dále. Což prostě chci. Jako je to hodně práce, bude to všechno jako přicházet pomalu, ale prostě jako časem se k tomu nějakým způsobem dostanu. A to, co se snažím, je prostě fungovat multiplatformně a fungovat tak, abych nebyl na nikom závislý, abych nebyl na nějakým, jako samozřejmě jsem vždycky závislý na celý spoustě jako lidí, že nemůžu být jako sám, protože dělba práce, ale nechci být závislý na jedné platformě, která když mi zablokuje účet, tak najednou jako jsem high. Tohle, když jsem říkal v debatě bratříčkovi, tak mi na to řekl, no jo, Urzo, ale tohle to víš ty, protože o tom přemýšlíš, ale celá řada lidí to neví. A my teda musíme teď jako zajistit tou peticí, aby o ty účty nemohly přicházet. Podle mě je to neuvěřitelně krátkozrakej a ještě navíc úplně špatný krok. Z několika důvodů. Za prvé proto, že i kdyby se něco takového v té legislativě prosadilo, tak samozřejmě ty lidi budou dál o ty účty přicházet. Akorát se to bude za něco schovávat, akorát ty důvody nebudou tak zjevný, akorát to nebude tak okatý, ale prostě nějakým způsobem se stejně dobere k tomu, jako do těch pravidel se dá něco, aby ty lidi stejně mohli o ty účty přicházet. Jo. Takže prostě ono se to stejně bude dít a v zásadě žádný jako stát k tomu ty sociální sítě nedonutí, protože oni stejně musí jako nějaký content mazat. Jo. Jakože třeba jako většinou mažou, třeba Twitter ne, ale Facebook maže porno, že jo. Potom určitě, kdyby tam, ale jako pak je určitě další content, který určitě jako bude žádoucí, aby byl mazaný, prostě určitě, když tam bude jak dávat dětský porno, tak má být mazaný, když tam budou prostě nějaký jako třeba záběry nějakých vražd, tak budou mazaný už proto, aby to prostě neviděli děti a tak dále, navíc ta komunita jako si to fakt bude přát, aby to tam nebylo, že? Což potom dál vede k tomu, že teda něco mazaný být bude muset. A potom je to o tom nastavení těch pravidel a o jejich dostatečné gumovosti, kdy vlastně jako stejně se dostáváme k tomu, že jako ta komunita si něco nepřeje a oni chtějí tam mít co největší komunitu a vydělávat co nejvíc peněz, takže budou odstraňovat to, co si ta komunita v zásadě nepřeje a potom už je to jenom o tom, jak naroubujou toho konkrétního člověka na to, že si to ta komunita nepřeje. Jo. Takže prostě jako stejně to řešení jako to není, jo, jako žádná petice tohle to nevyřeší, i kdyby se nakonec ta legislativa udělala, tak jako zejména v České republice se to už vůbec nevyřeší, protože Česká republika, kdyby se udělala nějakou legislativu, tak asi jako takhle může prostě Google, Facebook, kdokoliv přestat poskytovat služby v České republice a v zásadě to moc ani oni nepocítějí, to pocítíme mnohem víc my. A takže jako ta legislativa je k ničemu a i kdyby to byla jako evropská legislativa, tak stejně se to bude nějakým způsobem jako ohejbat. Ale hlavně, co je na tom ten největší problém a co je podle mě úplně jako škodlivost a to je jako ta poenta, kterou bych chtěl tady zdůraznit v tomhletom videu, že tím, že uděláme legislativu, která bude lidem říkat, hele, máte právo na to mít účet na Facebooku, máte právo na to mít Google účet, máte právo jako diskutovat na sociálních sítích a nikdo vás, na těchto sociálních sítích a nikdo vás nesmí jako mazat za názor.
tak tím se v podstatě dostáváme k tomu, že těm lidem říkáme, hele, ono je v pohodě být závislej na tom jednom účtu. Ono je v pohodě si vybudovat jako živnost nebo kariéru nebo prostě profesní život, je v pohodě ho mít spjatý s tím jedním účtem a je v pohodě se tím jako živit a je v pohodě na tom mít prostě postavený celý život, tak aby vás ta firma pak jako mohla kdykoliv vypnout. A to, co s tím máme dělat, není rozmyslet si tu svoji strategii tak, abych nebyl závislý na jedné firmě, ale nějak donutit tu firmu, aby mě nevypla, respektive vytvořit iluzi, že mě nemůže vypnout, protože ona mě reálně stejně jako nakonec vypnout může. Ono tohle to je s tou sociální sítí Parler, já se omlouvám, jestli to špatně vyslovuju, já jsem to jenom čet, já jsem to nikde neslyšel, to slovo, takže nevím vlastně v jakém je jazyce, a tak prostě je to síť Parler a Parler, nevím. Tak prostě tahle ta síť, se jí stalo přesně to, že tam začal nějak přecházet tuším Trump a jeho podporovatele, následně ta síť vyhodili z Google a z Apple Store, což znamená, že jí zase jako nějakým způsobem zkrouhli dosah. A pak ji snad vypli z Amazon serveru nebo něco takového. Což je ale přesně zase to, že teď se to bere jako obrovská ukázka toho, hele, nejde si teda udělat vlastní sociální síť, protože jako tady někdo měl sociální síť, Trump na ní přešel a oni ji stejně vypli, takže prostě tyhle ty technologické giganti jako vládnou světu. Ale ono je to zase o tom, že si někdo udělal sociální síť postavenou jako na těch gigantech, že prostě někdo teda udělal sociální síť, kterou si postavil na Amazon serverech, ale on nemusel mít Amazon servery, on mohl prostě jako to provozovat na vlastní serverech, je to samozřejmě jako drahý a není to úplně jako tak easy, ale prostě jsou tady sociální sítě, které jsou provozované jinak, třeba ta druhá síť, ta Libre.i, na kterou, to je vlastně protokol a ta síť se jmenuje Libre.tv, Libre.tv nebo nějaká Odyssey, tak na tu si vlastně jako teď se snažím synchronizovat svůj YouTube obsah, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně tahle ta sítě je nějakým způsobem decentralizovaná a nebude mít servery jako u Amazonu. Podobně jako ta DTube, ta je prostě zase postavená na Steamu, na nějakých jako, to je zase nějaký blockchain a tak. Takže prostě máme tady různý úrovně decentralizace a to, co se dokázalo tím, že tu síť Parler jako vypli a že ji zaklekli, je to, že ta síť zase udělala tu samou chybu, co udělali ty všichni uživatelé, a to, že se udělali závislí na nějaký třetí straně, která je může sejmout. Samozřejmě tady už to bylo závislí na více stranách, takže nám předtím sundali to z toho Apple Store a Google Store a potom nakonec je teda dorazili tím, že jim snad Amazon vypnul ty servery. Nevím, jak to nakonec dopadlo, jestli mě to zapne, nebo jestli to takhle jako teda výsledek. Ale prostě jasně, tohle to není vůbec dobrý. A to, že se je snaží takhle povypínat, je prostě blbý. Ale zároveň není dobrý se stávat závislým na těch velkých technologických gigantech, protože je to o něco levnější. Ale čím víc lidí na nich bude závislých, tím víc oni budou mít tu moc, tím to potom bude levnější, tím víc lidí to bude dělat a tím víc vlastně tihleti bojovníci proti těm sociálním sítím jim dávají tu velkou moc. Kdyby vyšlo to, že se tady udělá legislativa, že oni nesmějí jako mazat ty účty, tak se lidi nikdy nezačnou zamýšlet nad tím, jak by mohli komunikovat alternativně. V momentě, kdy tady bude lidský právo na Facebook a lidský právo na Google a lidský právo na YouTube channel, tak potom těžko donutíme lidi, nebo donutíme, jako budeme vůbec těžko, se lidi zamyslejí nad tím, že by třeba mohli dělat něco jiného. Těžko se zamyslejí nad tím, že by mohli komunikovat jinak. A když někdo přijde s nějakým startupem, který přinese nějakou jinou možnost komunikace a že tady vznikají nějaké decentralizované projekty a že ta konkurence vůbec nemusí být ani sociální síť, ta konkurence může být něco úplně novýho, jo? Já nevím co, prostě nějaká virtuální realita nebo prostě něco ještě úplně jiného, jo? Já nevím, tak prostě najednou může přijít nějaký nový nápad. Ten nápad přijde, jo? Ono, jako stačí se podívat na to, jak jsme tady měli ICQ, všichni v Čechách znají prostě ještě jako 10 let zpátky nebo 15, tak všichni měli no, z 15 let zpátky, třeba 20. Všichni měli ICQ, prostě každý Čech. A dalo se na to říct to samý, že to je jako nezvrhnutelný, protože jak to všichni mají, tak to má ten síťový efekt. A k čemu by si někdo zakládal jiný komunikátor, když tam se s nikým nedomluví, tak se všichni založí ICQ a tam se domluví se všema. No a nějak tady prostě fungovalo ICQ a měli to úplně všichni. No, jenže pak přišly sociální sítě a kde je dneska ICQ? Nikdo to už nemá, nikdo už na tom není prostě. A to samé se může stát sociálním sítím. Jo? Jako ono prostě je strašně krátkozraký jako dívat se teď na tu dobu jako rok, dva, tři, pět, prostě co to je. Jako to je prostě jako lidi se dokážou strašně
jako zblbnout pohledem té své doby. To mi připomíná, když jako šéf patentového úřadu někdy v 19. století obhajoval zrušení svého úřadu slovy, kdyby všechno, co už mělo být vynalezeno, bylo už dávno vynalezeno a proto je můj úřad jako k ničemu. A to je takový to, že se prostě dívá na, že ten člověk úplně ztratí nadhled, jo? Že prostě se, že se jako strašně zaboří do toho, co se děje teď a tady, a tomu přijde jako to úplně fatální a vůbec není schopný se od toho nějakým způsobem jako trošku třeba odpoutat a podívat se na to s trošičku s nadhledem a trošku z nějakého jako big picture, a potom by třeba mohl vidět, že sociální sítě tady určitě jako nebudou to jediný komunikační kanál, který tady bude navždy, že jo. Ono prostě, jako jak říkám, může přijít virtuální realita a prostě sociální sítě půjdou do háje. Může přijít nějaký zase úplně jiný způsob komunikace a ty sociální sítě prostě odpadnou, jo. Já neříkám, že se to stane, neříkám, kdy se to stane, neříkám, že se to stane teď, neříkám, že za rok, neříkám, že za 5, za 10, já nevím. Jenom prostě je zvláštní předpokládat, že to, co je tady teď, tady bude navždy, protože se neustále ukazuje, že naše doba je hrozně rychlá. Když se podíváme na to, co tady bylo před 10 a před 20 lety, tak už to tady často není. Takže potom jako nemyslím si, že sociální sítě jsou alfou a omegou veškeré lidské komunikace v čase, a je potřeba trošku jako odzumovat. A jako navíc pořád tady existují jiný způsoby jako projevu. Pořád existují knihy, pořád existují jako nějaký fóra, které nejsou jako sociální sítě, pořád existuje jako internet, pořád existuje web, pořád existuje jako celá spousta způsobů, jak oslovit lidi. A prostě čím víc se ty sociální sítě budou chovat tak, jak se chovají, čím víc budou potlačovat nějaký názory a mazat lidi, tím víc lidí bude motivováno k tomu hledat alternativy. A čím víc lidí bude hledat alternativy, a tím nemyslím hledat alternativy typu, že teď si najdu sociální síť, na kterou přijdu a on tam nikdo nebude. Já tím spíš myslím hledat alternativy, ale to taky samozřejmě, ale nejenom. Taky zakládat nový sociální sítě. A zase to, co se stalo Parleru, není jako ukázka toho, že to nejde. To je ukázka toho, že prostě pokud si založíte sociální síť a budete závislí jako na těch jako megakorporacích a budete používat jako App Store a Google Store, jako já neříkám, nepoužívejte to, jenom prostě pokud to bude váš jediný jako způsob, jak se dostat ke svým jako potenciálním klientům a dáte si to na Amazon servery, tak vás můžou sestřelit, ale v momentě, když tu platformu začnete provozovat třeba na nějakých vlastních serverech, což je samozřejmě drahý, já vím, ale není to nemožný. A je to čím dál levnější, že jo, samozřejmě, nebo prostě nějakým způsobem to decentralizovat, nebo přijdete s nějakým geniálním nápadem, jak prostě pomocí nějakého blockchainu, respektive jako podobně jako to má třeba ten Steam, kdy on dává nějaký odměny v nějaký ty kryptoměně těm, kdo tam jako publikuje, takže prostě to jsou zase další způsoby, jak o tom přemýšlet, byť já samozřejmě jako nevěřím moc jako nějaký každý kryptoměně a podobně, jenom prostě je to zase nějaký nápad. Potom můžete mít nějaký nápad, s kterým přijdete, a ono, jako těch nápadů bude milion, s kterýma přijdete a oni nebudou fungovat. A pak přijdete s tím nápadem a ten milion první prostě bude dobrý. A najednou to strčí do kapsy ten způsob komunikace, jaký je tady dodnes a začne se vyvíjet ten novej. Ale prostě přesně k tomu, aby se tohle to dělo, je třeba, aby lidi byli na těch sociálních sítích nespokojení, a oni jsou čím dál tím víc nespokojení, byť drtivá většina jich je pořád spokojený, protože ty sociální sítě pořád plní to, co většina lidí potřebuje, protože většina lidí nechodí na sociální sítě jako dělat politiku, většina lidí se tam chodí bavit a to jim ty sociální sítě pořád jako zajišťujou. A prostě někdo třeba přijde s něčím, někdo přijde s něčím lepším, a navíc ty lidi většině jsou spokojení, ale bývají spokojení asi míň a míň, takže časem, až to přeroste nějakou kritickou mez a těch nespokojených lidí bude hodně, tak potom vznikne něco jiného. Já nevím, jestli to bude nějaká alternativní decentralizovaná sociální síť. Já nevím, co to bude. Nevím, jestli to bude nějaká sociální síť, kde se bude vlastně jako o tom kontentu a o tom, kdo tam bude, a nebude vlastně hlasovat a bude o tom rozhodovat přímo ta komunita třeba. Já nevím. Jo. Je to prostě o tom vlastně o dvou věcech. Za prvý o tom, aby ty současné sociální sítě jako dostatečně naštvaly ty lidi. A za druhý o tom, aby někoho něco napadlo, zrealizoval to a ty lidi mu tam přejdou. Což samozřejmě není takhle jednoduchý a samozřejmě to bude provázet. Jako nedávno jsem četl nějaký komentář typu jako teď se ukáže, jestli teda Parler dá do kapsy Facebook a Twitter. A jestli dá, tak se tím jako dokazuje, že trh to řeší, a jestli nedá, tak se tím dokazuje, že trh to neřeší. To je samozřejmě nesmysl. Jako řešení trhu není, že jako kdekoliv se objeví problém, tak se tam okamžitě instantně objeví jako skvělý řešení.
Volný trh je o tom, že kdykoliv se objeví problém, tak napřed ten problém musí začít být palčivým problémem pro celou řadu lidí. A až bude palčivým problémem pro celou řadu lidí, tak najednou bude velká incentiva přicházet s řešením a ono se časem to řešení najde. Ale samozřejmě to má nějakou dynamiku. A prostě pokud se jedná o trh jako tady prodejce zmrzliny nebo párku v rohlíku v Horní Dolní, tak celkem jako dynamika toho, kdy ho nahradí lepší prodejce, může rozhodovat řádu dnů lomeno týdnů. Ale samozřejmě, když tady máme jako nějaký technologický giganty a nějaký sociální sítě, na který prostě jako lidi už mají účty jako dlouhý roky, 10 let nebo víc, tak potom samozřejmě ta dynamika je jiná a bude zase trvat další dlouhý roky nebo 10 let nebo já nevím jak dlouho, než jako někdo vystřídá. To je jako pochopitelný, jako nemůžeme očekávat, že volný trh bude řešit jako všechny problémy i hned tu sekundu, kdy se objeví a ještě než začnou vadit nějakému nadkritickému počtu lidí. Jo. To je jako úplně nesmyslný očekávání. No a vlastně ten problém toho, když začneme z těch sociálních sítí dělat nějaký lidský právo a když začneme dělat jako nějaký právo na to, aby nikdo nikomu nemohl smazat účet, aby tam každý mohl jako vyjádřit ten svůj názor, aby nikdo nepřišel o komentář, aby nikdo nebyl zabenovaný, aby nikdo nebyl zablokovaný. Tak prostě čím víc budeme považovat tohle, jako požadovat tohle, tak tím víc v podstatě rezignujeme na to správné řešení a vrháme se k nějakému jako coping mechanismu. Tohle to je prostě je to jako ukázkový příklad toho, kdy prostě existuje nějaký správný řešení, ale my místo toho, aby jsme jako šli tou cestou, tak jenom se budeme snažit nějakým způsobem maskovat, že to, co se děje, je jako dobrý. Jo. Prostě v momentě, kdy máme fakt problém, tak je potřeba ho doopravdy řešit a ne předstírat řešení a vytvářet iluze řešení, který ten problém v konečném důsledku ještě zhorší. Jo. To je prostě jako, když se někdo bude cítit špatně a bude ho něco bolet a bude v depresi a teď si dá prostě heroin nebo pervitin, tak najednou se bude jako chvilku cítit líp a ono by se mohlo zdát, že to bude řešení, ale ono to není úplně řešení. Řešení je něco s tím celým dělat a zabývat se tím skutečným problémem a řešit jeho příčinu. A tahle ta petice a tahle ta snaha legislativně jako omezit nějak Facebook a Google, aby nám nemazali účty, to je prostě to, že si jdu jako šlehnout, že je teď jako těžká doba, že teď prostě jako můžu přijít o účet a řada lidí je prostě umlčována, tak si půjdu šlehnout a nějakým způsobem zařídím to, že to bude vypadat, že je to teď dobrý. Ale k čemu ono to povede? Ono to povede k tomu, že čím víc budeme lidem říkat, hele, pojďme donutit Facebook a Google k tomu, aby nám nemazal účty a nechal nám tam příspěvky, tak tím víc budeme lidem říkat, hele, je úplně OK postavit si celou svoji živnost, nebo co svoji jako světonázor, nebo šíření názoru, nebo prostě cokoliv, co tam dělám, ať už tam podnikám, nebo o něčem přesvědčuju lidi a podobně, že je úplně OK postavit si na té jedné platformě jako celou svoji živnost. Přitom, když místo toho by bylo mnohem lepší poučovat ty lidi o stavu, jaký je, a ukazovat jim, co se děje. Ukazovat jim, hele, Trumpovi zrušili účet na Twitteru, vám ho můžou zrušit taky. Hele, Rona Paula blokli na Facebooku, vás můžou bloknout taky. A teď co s tím budete dělat? A každý se nějak zamyslí, samozřejmě ne každý vymyslí něco dobrýho, ale prostě celá řada lidí něco vymyslí a celá řada jiných lidí to po nich může potom zopakovat. Takže potom jako si udělají mailing listy na svoje zákazníky, udělají si jako webové stránky, na které jako naučí ty lidi chodit. Zálohují si svůj obsah ještě někam jinam a budou využívat jako víc těch služeb. Budou jako co nejvíc diverzifikovat. A prostě řešení toho problému, který tady je, a je to velký problém, fakt není to, že zavoláme stát a řekneme, teď se to opraví. Řešením toho problému je, že naučíme lidi, že prostě účet na Facebooku, ani Google účet není jejich právo, že u něj můžou kdykoliv přijít, protože je to ostatně napsané v podmínkách. A že je tam odsaď prostě může kdokoliv vyhodit. Což neznamená, že je špatný to používat, ale je špatný se na tomhletom stát závislým. A když tohle si uvědomí nadkritická masa lidí, tak už tím samotným se ten problém vyřeší. Protože v momentě, kdy nadkritická masa lidí bude vědět, že nemůže na těch gigantech jako spoléhat, na těch technologických gigantech, že nemůže prostě té korporaci svěřit jako svoji živnost a že když jim zablokují účet, tak jsou v háji. Tak v momentě, kdy tohle to ty lidi si uvědomí, kdy jim to dojde, kdy to budou vědět a kdy s tím začnou počítat, tak to je ten okamžik, kdy ty korporace budou ve skutečnosti ztrácet tu svoji obrovskou moc, kterou mají. A kdy tyhle ty sociální sítě začnou ztrácet na té důležitosti, protože ta důležitost je daná tím, jak z nich ty lidi nemohou odejít. A čím víc lidí
si to začne řešit nějak alternativně. Jako ono to není zas tak problematický. Ono prostě jako už jenom to, že nebudu mít jeden účet u jedné jako korporace a že nebudu mít jako jeden komunikační kanál, ale už i to, že použiju prostě, já nevím, Facebook, Twitter a Google, tak už tohle je lepší, než když to budu dělat všechno na jednom místě. Ale samozřejmě ani tohle to není jako ideální. Je ještě taky dobrý jako mít svůj web. Je potom dobrý mít třeba nějaký mailing list na ty lidi, s kterými potřebuji být v kontaktu, protože jim můžu psát i maily. A v momentě, kdy potom jako budu mít tyhle ty všechny věci, tak potom můžu ty lidi nějakým způsobem jako oslovit, i když se třeba přemigruji jinam a dám někam jinam nějaký svůj server nebo něco takového. Jo. Takže prostě je fakt dobrý využívat toho, když mi někdo dává možnost jako zvýšit si dosah a já to tady teď dělám. Ale zároveň není dobrý na tom být závislý. A tohle, když lidi pochopí, tak to je řešení, to je skutečný řešení toho problému. To není jenom jako nějaký patch, to není nějaká jako, že vláda něco udělá. Tohle nikdy tu situaci řešit nebude. Tu situaci bude řešit to, že si všichni budeme plně uvědomovat, že můžeme kdykoliv přijít o svoje účty a budeme aktivně svoji snahu, pokud chceme něco dělat, koncipovat už s tím, že ty účty můžeme ztratit. A já bych to přirovnal nakonec ještě k jedné věci. A to je třeba, je hrozně zajímavý, že když potom řeším třeba s lidma finanční gramotnost, tak prostě socialisti vidí řešení toho, že lichváři dávají nějaký půjčky a lidi se od nich ty půjčky berou, že teda omezíme úrok. Jo? Že uděláme maximální strop úroku a že uděláme zákony a že prostě úroky a teď samozřejmě úroky se omezí, tak budou poplatky, tak omezíme i poplatky. A teď prostě řešení socialistů je, uděláme jako nesmyslnou legislativu, která způsobí to, že si lidi nebudou půjčovat peníze od těch lichvářů za nesmyslné úroky a nesmyslné podmínky. Socialista řekne, řešení je teda ten stát, aby tam přišel a aby řekl, jako, aby to nějakým způsobem tomu zamezil. Jako všichni vidíme, jak to nefunguje. Jo? Prostě státy se tomu snaží nějak zamezit, ale prostě to není funkční, protože prostě stejně si vždycky jako, to najde cestu. Ty konzervativci chápou třeba, nebo jako ty pravičáci, nebo já nevím, jak je nazvat, chápou, že tohle to není řešení a že jako zastropování úrokové sazby jako není moc řešení toho problému, ale že řešení toho problému je zvýšení finanční gramotnosti lidí. Že řešení toho problému je vysvětlit těm lidem, že je blbost si brát tu půjčku. A samozřejmě oni vždycky budou nějaký, který jako si tu půjčku vezmou, ale prostě ten hlavní problém je v nevzdělanosti těch lidí, že prostě jim někdo nabídne prachy hned a oni si je vezmou. A je důležitý jim nechat tu zodpovědnost za jejich život a nějakým způsobem, jako když jim chceme pomoct, k ním dostat tu informaci, že třeba není dobrý se takhle, že není dobrý to takhle chovat. A to tyhle ty konzervativci a pravičáci tohleto vidí. Ale když se potom podíváme na ty sociální sítě, tak tam ten samý princip nevidí. Tam místo toho, aby chápali, že řešení je nechat ty lidi dospět k tomu, že můžeme přijít o účet na sociální síti, že nás může smazat Facebook, že nás může smazat Google a že je dobrý jako svoji jako kariéru YouTubera nebo svoji prostě jako profesi nebo živnost nebo cokoliv jako dělám jako nějakým způsobem diverzifikovat, tak tady, když se jim řekne tohle, tak ne. Ne, musíme udělat prostě petici za to, že nám Facebook nemůže smazat účet a že nám Google nemůže smazat účet a že nám Twitter nemůže smazat účet. A přitom já si myslím, že ten jediný rozdíl je v tom, že ty konzervativci chápou, oni umí hospodařit s penězma. Takže oni nejsou jako oni nejsou lidi, kteří by někdo poškodil tím, že jim nabídne úplně nějakou nesmyslnou půjčku, protože s těma penězma celkem asi umějí hospodařit. Oproti tomu ty socialisti to neumí, takže chtějí, aby to za ně řešil ten stát, čím samozřejmě budou prohlubovat to, jak to neumí. A ty konzervativci na tohle to upozorňují a říkají pozor, jako čím víc budete ty lidi jako chránit od toho, aby se mohli poškodit vlastním rozhodnutí, tak tím víc ty lidi budou potom jako finančně negramotní. Ale to s těma konzervativci má úplně to samý, akorát, že ten rozdíl je v tom, že ty konzervativci jako už se, jako se naučili nějak hospodařit s penězma, nebo to uměli, nebo prostě jako to pro ně není issue. Ale to, co neumějí, je nějakým způsobem diverzifikovat svůj dosah a naučili se jako žít s tím, že jim může Facebook nebo Google smazat jejich účty. Takže se snaží dělat vlastně to samé, co se snaží ty socialisti dělat u těch půjček, že se snaží prostě volat vládu na pomoc. A mně to přijde úplně absurdní, protože je to úplně stejná dynamika chování, ale je to stejná dynamika chování u těch lidí a těch pravičáků, kteří za tohle to stejný kritizují ty socialisty. A kolik já už jsem slyšel lidí, jako když prostě jako socialista řekne, hele, potřebujeme
jako zablokovat kouření v restauracích, protože já si nemůžu dojít do hospody, a protože tady na vesnici je jenom jedna a já potřebuji, aby byla nekuřácká. To je úplně stejný princip toho, že prostě někdo má na vesnici jako jednu hospodu, a přesně tenhle ten rozhovor jenom reverzně už jsem viděl vést ty samý lidi, kteří teď podepisují tu petici za regulaci sociálních sítí. Že prostě jako nějaký jako socialista nebo levičák, nebo jak chcete, prostě jako řekne, hele, my máme jedinou hospodu na vesnici a potřebuji, aby byla nekuřácká, takže prostě zákon, ať se v hospodách nesmí kouřit. A konzervativec mu na to řekne, a založte vlastní hospodu. A mu řekne, to nejde, že jo. A ten mu řekne, hele, není to tvoje právo. On mu řekne, no, ale já bych do té hospody měl a je právo, aby mi tam nikdo nekouřil prostě pod nos. A ten mu řekne, hele, tak se prostě smysl s tím, že takhle nějak svět funguje a prostě oni to chtějí mít takhle, tak se tomu pozřít. Ne. Prostě to. A teď je to úplně stejně naopak. Ten konzervativec, dokonce jsou to i ty samý konkrétní lidi, který jsem viděl takhle diskutovat o tom kouření v hospodách, teď používají úplně ty stejné argumenty, které předtím ty socialisti na ně. Prostě jako akceptuj, že ta sociální síť není tvoje, že to není nějaký veřejný majetek, že to není veřejný prostor, ale že prostě je to něčí a ten někdo tam má nějaký pravidla. Ale ne, ale to je tak důležitý, ale ne. A tak zkus jako si tam založit vlastní. Ne, to nejde prostě, to je moc složitý. A každý vidí prostě milion důvodů, proč to nejde. A jasně, že ono to není jako v jeho možnostech. A stejně jako v možnostech toho socialisty není založit si tam vlastní hospodu, tak v možnostech jako toho konzervativce není pravděpodobně založit si vlastní sociální síť. Ale ten princip je pořád stejný. Je to o tom, že někdo má nějaký prostor, ten prostor je jeho a tam si určuje svoje vlastní pravidla. A někdo, komu se ty pravidla nelíbí, chce po vládách, aby donutili toho člověka násilím, aby změnil ty pravidla. A tohle je podle mě naprosto špatně. Je to kontraproduktivní, k ničemu to nepovede. A hlavně v případě těch sociálních sítí to povede k pravýmu opaku. Protože pokud by se těm lidem, co podepisují tu petici za to, aby sociální sítě nemohly prostě mazat a podobně, pokud by se jim povedlo jako tohle to prosadit a přesvědčit lidi o tom, že je to takhle dobře, tak tenhle ten jejich jako světonázor potom způsobuje to, že ty lidi z těch sociálních sítích budou považovat za své právo a nebudou si dělat žádnou zálohu, nebudou si dělat žádný svůj web, nebudou si dělat žádný svůj mailing list a podobně. A místo toho se budou pořád spoléhat na ty technologické giganty a pořád budou fňukat, že to jako nefunguje. A tohle podle mě není cesta. A ta cesta prostě není využívat něčí službu a když jsem s ní nespokojený, tak volat stát potom, aby tu službu upravil tak, abych s ní spokojený byl, protože to nakonec fungovat nebude. Důležité je uvědomit si, že nejsem s tou službou spokojený a hledat si jiný cesty, jiný služby. A tím neříkám nutně zakládat. Prostě na to, aby jsme komunikovali s lidmi, fakt nepotřebujeme sociální sítě. Jako, samozřejmě ty sociální sítě jsou k tomu jako úplně skvělý nástroj, ale prostě tenhle ten nástroj jako nemusíme mít ten úplně ideální. Existují i další způsoby. A samozřejmě čím víc ty sociální sítě budou prasit, tím víc lidi budou tíhnout k těm dalším způsobům. A pokud to začnou jako přehánět a pokud prostě jako Twitter vyhodí Trumpa a Facebook zablokuje Rona Paula, a pokud se prostě jako to teď úplně zblázní a celý to jako ovládnou ty americký jako demokrati a republikány úplně vyhází z těchto těch všech jako veřejných kanálů, tak samozřejmě tohle bude první krok k tomu, aby oni přišli o tu svoji moc a aby nějakým způsobem jako se vytvořilo něco jiného. A záleží, jak moc oni to přeženou. Já neříkám, že to teď stane. Jo? Prostě jako smazali účet Trumpovi, to už je velký krok. A mimo jiné, už tohle to se projevilo, protože jim nějakým způsobem, teď jsem čet někde, že jim potom nějak propadly akcie nebo přišli o nějaký investory a podobně. Jo? Takže ono to není zase, že můžeme jako smazat Trumpa a nečelit žádným následkům. Oni smazali Trumpa a následkům samozřejmě čelí. Otázka je, jak velkým následkům bude čelit a co všechno si ještě můžou dovolit, než ty následky budou takový, že lidi začnou komunikovat jinak. A já schválně neříkám, než si někdo založí konkurenční sociální síť, protože to je jeden z možných případů. Já říkám, než lidi začnou komunikovat jinak. A do toho může spadat založení konkurenční sociální sítě, ale taky nějaký úplně jiný platformy nebo nějakého úplně jiného způsobu komunikace. Takže já bych na závěr řekl, že když třeba říkáte někomu, pokud máte stejný názor jako já a diskutujete a říkáte, hele, jestli se ti to nelíbí, založ si vlastní sociální síť, tak na to je samozřejmě odpověď, to nejde, že jo. Tak i když ono to jde, ale pak je problém tam dostat lidi a tak dále, takže jako ve zkratce to nejde. Tak prostě jako ta odpověď je, nelíbí-li se vám podmínky, jaké vám dávají sociální sítě pro komunikaci s lidma, tak s lidma začněte komunikovat jinak. Tím, že to uděláte první krok k tomu, aby ty sociální sítě přišly o tu moc. A když to udělá velký počet lidí, otázka je, co teď se stane v té Americe, a ono, jako buď už tohle, co se teď stane,
udělá nějakou jako velkou změnu, ale já myslím, že spíš ne. Ale on to bude první krok. Oni když zjistí, že můžou smazat Trumpa a ty následky jsou nějaký, tak potom začnou mazat dál a dál a dál. A já bych je klidně nechal, ať mažou, i když je to podle mě úplně hloupý a je to podle mě jako špatně, ale když je necháme dál mazat, tak výsledek bude, že se ocne, že najednou budou jako desítky milionů lidí, kteří budou potřebovat komunikovat nějak jinak nebo někde jinde. A v momentě, kdy bude v Americe jako desítky milionů lidí, kteří chtějí komunikovat nějak jinak a někde jinde, no tak se rozhodně najde někdo, kdo jim postaví ten server a dá jim tu možnost komunikace. A holce třeba potom jako zase změní svět, kdy podobně jako byly dřív jako média zaměřený nějakým způsobem, tak si budou třeba sociální sítě zaměřený nějakým způsobem, jo? Že bude prostě jako demokratická sociální síť a republikánská sociální síť. Já nevím, jo? A pak třeba zase vznikne nějaká jako zastřešující sociální síť, jo? Těžko říct. Tohle je všechno jako hudba budoucnosti a navíc to vůbec pak už taky ani nemusí být sociální síť. Ale myslím si, že to nejdůležitější, co bych chtěl říct v tomhle videu, a je to fakt asi jako to, co bych rád, abyste si z tohohle videa odnesli. Řešením problému toho, že sociální sítě mažou účty a že blokují příspěvky a že tam blokují lidi, fakt není legislativa. Ale je to, že se lidi uvědomí, že se to děje a začnou hledat způsoby, jak spolu komunikovat jinak, mimo tyhle ty sociální sítě a buď na jiných sociálních sítích anebo nějakým úplně jiným způsobem, který se sociálních sítích netýká. Tohle to by bylo pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste to doposlouchali až sem. Teď bych vás chtěl hrozně moc poprosit, jestli nás chcete podpořit, tak to, co můžete udělat, je šířit tohleto video. Je to, myslím, názor, který moc nezaznívá. Většinou se tady setkáváme v podstatě s těma dvouma hlavníma proudama, kdy na jedné straně prostě máme jako ty jako zastánci těch demokratů, kteří říká, Trumpa je potřeba smazat a je potřeba ho úplně umlčet. A vlastně ty lidi, anebo ty elfy, kteří chtějí umlčovat ty názory, jo? Že prostě jeden ten proud je proud umlčovatelů názorů a druhý ten proud je zase těch, kdo legislativně volají v podstatě po nějakém znárodnění těch sociálních sítích. Znárodněním myslím to, že se tam nastaví pravidla, jaký oni chtějí a že pravidla bude nastavovat lůza a ne, že pravidla se nastaví majitel. A já si myslím, že obojí dvojí je zoufale špatně. Myslím si, že obojí dvojí je úplně špatný. Je úplně špatný vytlačovat někoho z veřejné diskuze, protože to nebude mít jako hezký následky. A je úplně špatně se někomu snažit znárodnit platformu a prosadit si tam svoje pravidla a ne pravidla toho, komu ta platforma patří. Já vás moc prosím, sdílejte tohle. Sdílejte tohleto video. Je podle mě teď v téhleté době fakt důležitý. Jestli máte nějaké svoje prostě kamarády, známé, kteří se o tohleto zabývají, pošlete jim to, i když se o to třeba nezabývají. Myslím, že tohleto je celkem zajímavý téma, který i někdo, kdo tímhletím úplně nežije, tak si myslím, že je dobrý, aby si o tom něco poslech, aby si o tom něco zjistil. Samozřejmě to můžete sdílet na všech těch sociálních sítích, můžete to sdílet na tom Facebooku, Twitteru, Googleu, všude možně. A já uvidím, jak dlouho to video tady vydrží, jestli ho třeba někdo nesmaže. A snad už se mi povede ten přechod na tu konkurenční sociální síť, abych měl teda jako ještě i rovnou jako online zálohu, jako offline zálohu mám už samozřejmě dávno všeho, ale abych měl ještě jako online zálohu. A já vás prosím, šiřte tenhle ten obsah. Samozřejmě nás můžete podpořit i tím, že dáte odběr našeho kanálu, protože tím nás budete motivovat k tvorbě dalších videí a dalšího obsahu, protože pro mě třeba osobně je fakt hrozně motivující vidět, jak roste to číslo těch subscriberů, takže jednak je to pro vás, ti, kdo mě sledujete, dobrý v tom, že vám to bude dávat ty upozornění, ale ti, kterým je to třeba jedno a ty upozornění vám nevadí, tak mě můžete minimálně tímhletím namotivovat. Takže tady můžete jako tuhletu myšlenku a to, co tady děláme, prostě podpořit fakt jako za několik vteřin, několika klikama. Dál bych vám chtěl říct, v závislosti na té diverzifikaci samozřejmě budu rád, když na každém tom kanálu budu mít co nejvíc těch všech lidí, kdybych od ty jiný kanály přišel. Takže samozřejmě, pokud nás tady sledujete na YouTube třeba, tak když si dáte odebírat svobodný přístav a lajknete ho na Facebooku, tak to bude dobrý. Stejně tak, pokud prostě teď třeba posloucháte nás na jako nějakém Spotify a posloucháte tohle jako podcast a nemáte odběr na YouTube, tak když se ho dáte, tak je to zase dobrý, protože na všech těch platformách, jako když nás posloucháte na jedné platformě, tak je možný, že když ji někdo zruší, tak potom nebudete vidět, kde jsme. A když se nás nastavíte naopak na těch více platformách, tak je to přesně to, o co se snažíme. A pak samozřejmě mám ty stránky urza.cz, na kterých jako združuju všechno a snažím se jako linkovat na všechny ty místa. No. A pokud se vám tohleto video líbilo a přišlo vám dobrý, tak nás můžete podpořit tady dole, najdete v popisku videa
bitcoinovou a litecoinovou adresu, takže přijímáme dary v kryptoměnách. Dále, pokud se vám to video líbilo, najdete tady i bankovní spojení dole, takže když budete chtít nám poslat jako český koruny nebo nějakou jinou měnu, tak můžete na ten bankovní účet. A pokud se vám tvorba Svobodného přístavu líbí dlouhodobě, tak budeme rádi, když nastavíte pravidelný příkaz. Proč a jak to udělat, najdete dole na taky v popisku pod odkazem opristavu.urza.cz, kde to všechno najdete. A tahle ta podpora je pro nás vlastně asi ta nejúčinnější a nejlepší. Klidně, když nastavíte malou částku, která nám bude chodit každý měsíc, tak tohle je asi tak to nejlepší, co pro nás můžete udělat, protože potom my vlastně máme nějaký pravidelný příjem, víme, co si můžeme ani nemůžeme dovolit, víme, jako, co si můžeme třeba kupovat za techniku, víme, na co si můžeme platit lidi a co si ještě musíme tvořit sami. Takže já vám moc krát děkuju za pozornost, mějte se krásně a uživejte si života.